Ahoj všichni, vítám vás u nového videa. Je asi 7:30 ráno, myslím, že je středa, čtvrtek? Je čtvrtek. Jo, já mám dneska svátek vlastně, no tak dobrý. Asi takhle jsem zorientovaná. Posledních 14 dnů pro mě bylo opravdu organizačně náročných. Nejdřív teda byla ta Hugova oslava, co jste mohli vidět a za což vám moc děkuju, že jste měli takovýhle krásný komentáře, moc si toho vážím. Uběhnul od neděle přesně týden a my už jsme se připravovali na rozlučku se Svobodou naší společné kamarádky, protože to vlastně organizovalo 5 holek, 5 jejich nejbližších žen, jak nás nazvala hezky. A měli jsme toho opravdu dost k řešení. Trošku bych chtěla vyzdvihnout to, že jsme neměli moc času dopředu, plánovalo se to v podstatě na poslední chvíli, myslím, že tak měsíc předem. A opravdu ta komunikace mezi 5 holkama, který se naživo nesetkali, a i když se třeba některá s tou druhou znala, tak prostě dohromady jsme ještě nikdy nebyli. Takže jsme byli přidaný vlastně do WhatsAppové skupiny, kde jsme organizovali úplně všechno. A někdy to teda bylo opravdu náročný, jak teda finančně, tak časově, tak organizačně. Ale já už vám to vyprávím v podstatě takhle zpětně, protože my jsme se včera vrátili domů a bylo to úplně skvělý. Nejdřív jsme se všechny sešli v Praze na Míráku, v Týnčiný oblíbený restauraci Hoxton Burgers, doufám, že to čtu dobře. Je to taková ta prasárnička, kde si ten celý burger zalejete tou cheddarovou omáčkou a říkala Týna právě, že jí tam chutnalo, tak z toho důvodu jsme se rozhodli jí to splnit znovu, aby si zase pochutnala. Tam jsme se teprve právě seznámili, předali jsme Týnce všechny úkoly, který bude muset plnit. Dostali jsme trička, který jsme nechali dělat na zakázku, předali jsme Týnce šerpu, dostala korunku, dostala závoj. Tak mi to připadalo takový opravdu autentický. A když jsme se najedli, tak jsme vyrazili na pole dance. Musím teda říct, že kdyby byla třeba nějaká hodinka mezi tím obědem a tím pole dancem, bylo by to lepší. Že jsme podle mě všechny byli zdrchaný už jenom z toho, že jako jsme po obědě, na to už se ještě nějak fyzicky hýbat. A je pravda, že jsem si tam jako nechávala takový volný prostoje během toho, co nám paní vysvětlovala, co budeme dělat. Tak jsem fakt byla ráda, že jako stojím a že jsem měla opravdu plný břicho. Ale nakonec jsme to všechny ustáli. Řekla bych i, že to byla sranda. Neučili jsme se jenom tak jako držet tu tyč, ale měli jsme vlastně i takovou malou sestavičku. Řekla bych, že teďko bych to ještě z hlavy dala, ale podle mě tak do týdne se mi to úplně vykouří z hlavy. Ale ta lektorka byla strašně milá, mohli jsme si všechno natočit, mohli jsme si všechno vyfotit. Bylo to právě účelově dělaný rovnou jako na rozlučku se Svobodou, takže možná z toho důvodu to bylo jako aby jsme si to víc užili, aby jsme si připadali ještě víc žensky, ale byla jsem ráda, že jsme si všichni připadali jako jelita a že jsme byli jakoby na stejné lodi. Po pole danceu, který trval 1,5 hodiny, jsme právě ještě vyrazili znovu do centra dění. Týnka totiž měla nějaký úkoly na splnění, jako třeba najít pána, který se jmenuje stejně jako její budoucí manžel. Měla si nechat namalovat od někoho kolem jdoucího srdíčka na ruku a měla ještě získat nějaký rady do manželství. Ale zvládla to úplně skvěle. Nejhorší teda na tom bylo to, že bylo nějakých 35 stupňů a že v tom rozpáleném městě bylo opravdu znát, že je tolik a hodně se to odráželo od těch chodníků. Vlastně ani moc nefoukalo, takže na tom sluníčku jsme byli opravdu takový jako unavený. Takže jsme to nepřeháněli, nebyli jsme venku moc dlouho, nesnažili jsme se do toho Týnku jako nějak uvrtat, že prostě se nehneme, dokud to všechno nesplní. Snažili jsme se hlavně, aby ona byla spokojená, aby ona byla v pořádku, takže po nějaký třeba 3/4 hodině, možná hodině, co jsme kroužili na tom náměstí a plnili ty úkoly, tak jsme se odebrali do auta. Vlastně jsme měli 2 auta, jedno jelo právě s nevěstou, to se trošku pozdrželo ještě na zmrzlině a ostatní holky, včetně mě, když jsem řídila, tak jsme dojeli právě až na Slapy do houseboatu, kde jsme to všechno připravili. Udělali jsme tam různé dekorace, nafoukla jsem doma už balónky, upekla jsem nějaký pizzašneky z listového těsta, koupili jsme hlavně dárek, říkali jsme si, že by bylo fajn, aby od nás měla něco na památku, co třeba může i použít ve svatební den. Takže jsme nakonec vybrali náramek a shodou okolností je na tom náramku 5 kamínků. Fakt to vypadalo hrozně hezky, elegantně a zároveň ale nevšedně. A tím, že tam bylo 5 kamínků, stejně jako nás, bylo 5 holek, že jako 1 kamínek za každou z nás. Měli jsme i nějaký přípitek připravený, měli jsme malinký kelímky, fakt to bylo takový podle mě hezký, ale zároveň nic jako přeplácanýho, nebo jako nevyskočil tam na ní stripter, prostě bylo to, řekla bych, takový prostě pohodový. Snažili jsme se to udělat tak, aby to bylo hezký, ale aby zároveň na Týnku nebyl žádný tlak. Potom jsme teda mysleli, že se budeme koupat tím, že jsme na Slapech, ale ta voda měla třeba 15 stupňů. Holky tam skočily a zůstaly úplně beze slova, fakt byly úplně zaražený z té teploty. A mně se teda spíš než teplota nelíbilo to, co v té řece plave, takže
Já jsem si tam smočila jenom nohy a pokračovali jsme vlastně nějak na tom houseboatu, měli jsme tam nějaký malinký občerstvení, připíjeli jsme si tam. Já jsem se teda trošku bála, protože mám mořskou nemoc, jak to budu zvládat a opravdu navyknout si na ten houseboat mi chvilku trvalo, ale zjistila jsem, že největší problém mi dělá to, když to jako někdo rozhoupává. Když jde někdo z mola na tu loď a právě udělá ten krok, tak se to celý zhoupne. Nebo tam potom jel vodní skútr, tak ten mi teda jako opravdu neudělal dobře. Ale postupem času, jak se vlastně blížil večer, tak to bylo čím dál tím klidnější, i ta voda se vlastně uklidňovala, takže to bylo naštěstí úplně v pohodě. A někdy kolem té 6. 7. jsme se vydali na večeři. Vlastně hned naproti tomu houseboatu byl hotel, kterýmu ten houseboat patřil, takže jsme tam měli i připravenou vlastně restauraci, nemuseli jsme nikam dojíždět. Objednali jsme si teda nějaký těstoviny, nějaký pici, objednali jsme si teda i míchaný drinky a dostali jsme další úkoly na plnění, tak to bylo takový vtipný, že jsme zároveň mohli vyplnit čas jako čekáním na jídlo. No a když jsme se všechny najedli, tak jsme se odkutáleli zpátky právě na ten houseboat, to už bylo podle mě něco kolem 8. 9. jestli se nepletu. Začali jsme připravovat právě nějaké občerstvení, vzali jsme si i nějaký společenský hry, karty a vylezli jsme na střechu toho houseboatu. Měli jsme tam s sebou i repráček, takže to bylo takový hrozně příjemný, pohodový, hrála tam hezká hudba a my jsme si povídali. Že to bylo fakt takový hrozně příjemný, měli jsme tam bonbony, měli jsme tam křupky, byli jsme takový, je podle mě vděční, že tam trávíme jako čas spolu a že si můžeme pokecat. A strávili jsme tam čas teda až jako do 12:30 do noci, takže opravdu nám to utíkalo, probrali jsme spoustu témat i spoustu jako hlubokých myšlenek, hrozně se mi to líbilo. A uložili jsme se ke spánku. To spaní teda, to bych řekla, že každá z nás měla trošku náročný. Já jsem stávala asi 5x nebo 6x, prostě nevím, asi z toho pocitu, jestli buď z houpání nebo z toho, že spím někde jinde. Byl to takový nezvyk, ale jakoby ve finále jsem se vyspala dobře. A právě i v té restauraci, kde jsme měli tu večeři, tak jsme si ráno dávali snídaně. Byl tam takový malý bufetový stůl, takže jsme se úplně i v klidu najedli. Zabalili jsme si všechny věci. Holky to tam teda ještě uklidili, to musím říct, že teda to je jediné, co tam na tom houseboatu pokulhávalo, tak byl nějaký úklid. Od předchozích pokojských nebo od předchozího servisu prostě nebyl moc dobrý, takže holky to tam uklidili úplně skvěle a blejskalo se to tam vlastně víc, než když jsme přijeli. A pokračovali jsme vlastně ve 4, včetně nevěsty. Dojeli jsme ještě do Průhodnického parku se podívat, protože tam Týnka ještě nebyla. Tak jsme si říkali, že to bude přesně taková jako příjemná procházka, což se stalo, tam bylo hrozně příjemně v tom parku, zároveň jsme se tam trošku ztratili, tak to bylo takový jako spíš zajímavý. Skákali jsme tam vlastně přes potok, aby jsme se dostali na tu správnou stranu a dali jsme si tam rovnou zmrzlinu. Včera už bylo příjemnější než předvčírem, bylo opravdu nějakých třeba 23 stupňů, takže bylo fakt akorát na tu procházku. A to byla naše předposlední zastávka, blížíme se na tu poslední, kdy jsme přijeli na Smíchov, jako stálo to za to, fakt to bylo skvělý. Byly tam připravený bufety, všechno to byla Asie, takže tam bylo sushi, byla tam křupavá kachna, byla tam rýže, byla tam jejich zelenina, bylo tam kung pao. Fakt to bylo skvělý, všechno dochucený, výborný. A tady potom obžerství už jsme se s holkama rozloučili. Já jsem domů přijela někdy asi v 3:30 nebo ve 4 a celý odpoledne a zbytek večera jsem tady zívala. Pro něco, tak jsem si dávala prostě kafe, bylo to pro mě takový opravdu náročný. A možná asi tím, že jsem vlastně všechno odřídila, tak už ta pozornost prostě za tím volantem musíte jako být pozornější, zvlášť když vezete tolik lidí, tak to mě docela vyčerpalo. Ale chtěla jsem vás vlastně uvést takhle na začátek videa, nechtěla jsem úplně jakoby dělat vlog, že bych tam stála a říkala, teď jsme jako na pole dance, připadalo mi to, že bychom si to tolik neužili a hlavně jsem chtěla se věnovat nevěstě. To stejný nás vlastně čeká v sobotu za pár dní, kdy už Týnka bude mít svatbu. Ráda bych natočila třeba jenom pár detailů, nic vůbec osobního, spíš třeba jenom jako výzdobu nebo moje místo u stolu a tak. Nerada bych jim to nějakým způsobem narušovala nebo vůbec vyrušovala, nebo prostě jakmile by to nebylo vhodný nebo možný, tak bych prostě telefon vůbec nevytahovala. Chtěla jsem vás právě uvést takhle do mých posledních dnů a co mě teďko jako naplňuje, fakt to bylo hrozně fajn. A měla jsem vlastně i při té jedné karetní hře pošeptat tajemství člověku po mé levici a to byla zrovna Týnka. A já říkám, já žádný tajemství prostě nemám. Pošeptala jsem jí to, že jsem se toho trošku bála, té rozlučky se Svobodou, ale že je to nakonec hrozně fajn. A bála jsem se z toho důvodu právě, že jsem ty holky neznala, nevěděla jsem, jak si sedneme. Přece jenom jsme měli prostě nějaký rozepřek, když jsme něco plánovali, nebo každá zná tu Týnku jiným způsobem, z jiného hlediska. A vzpomněla jsem si ale na to pořekadlo nebo na to přísloví prostě, že 5 lidí, kterýma se obklopujete, tak vlastně tvoří vaši osobnost. A já jsem si říkala, tak nás je 5, tak prostě
ty holky musí být fajn. Jako, proč by se s nimi jinak bavila? Proč by z jiného důvodu je zvala na rozlučku se Svobodou? Proč z jiného důvodu by je zvala na tu svatbu? Takže jsem se uklidnila tímhletím, že asi nebudeme stejný, to vlastně nejde, ale nějaký povahový rysy budeme mít stejný, názory budeme mít stejný, prostě jako týnka, aby jsme spolu vyšli, aby vůbec týnku ty lidi zajímali jako kamarádky, tak přece musí být fajn. Což se tak stalo a opravdu jsem si i říkala, že minimálně jako 2-3 holkám bych klidně napsala, jestli by nechtěli ještě někdy ven a docela se vlastně na ně těším na tu sobotu. Takže to bylo vlastně jediné, z čeho jsem byla za ten poslední týden trošku vykolejená, ale fakt jsem strašně spokojená a i na tu sobotu se těším. Já bych teda teďko ráda přetáhla všechny fotky, všechny videa do počítače z mobilu. Měli jsme vlastně i jednorázové foťáčky, každá holka fotila, každá holka natáčela, takže toho máme spoustu, co třeba ke stříhání nebo k nějakému skládání dohromady. Trošku jsem jakoby natáčela vždycky pár vteřin, nebo to, jak měla Týnka ten proslov, tak jsem si říkala, že bych to mohla dát dohromady jako video s nějakou pěknou písničkou, s nějakým pěkným podkresem. Dám si k tomu kafe, zkusím se trošku zahřát, protože dneska bylo ráno 9 stupňů. Tak nevím, jestli všichni teďko neonemocníme, protože opravdu předvčírem jsme se vařili ve 36 stupních ve stínu. Ani si nechci představit, kolik bylo v tom rozpáleném městě, v těch ulicích. A teď ráno prostě 9, no. Samozřejmě v tu sobotu má být taky 36. Na rozlučku i na svatbu jsou ty největší 2 teplotní píky tohoto týdne. A zbytek je tak jako 25, 23. Tak strašně doufám, že se to třeba ještě posune, že by to z té soboty aspoň šlo na neděli, aby jsme tu sobotu aspoň měli klidnou a nepařili jsme se tam. Zrovna jsme se ještě shodli s holkama, že vlastně my jsme vlastně v pohodě, jako asi to nějak rozdejcháme v těch šatech, ale kluci v saku, v košili s dlouhým rukávem, tyjo, v kalhotách. Pořád doufám. Říkala jsem si, že když to vyšlo na tu hugískovou oslavu, tak aspoň na těch 30, kdybych to stáhla v silou myšlenky, že by to bylo fajn, ale pořád i tak prostě to bude zajímavý, no. Tak já jdu na to. Doufám, že vás ten úvod nějak nenudil. Já jsem toho byla taková dost plná, fakt jsem z toho nadšená. A říkala jsem si právě, abych vás uvedla do tohohle videa, tak by to bylo fajn to zmínit, abyste vlastně pochopili ten můj úsměv a to, co nás teďko čeká v dalších dnech. Začala jsem stříhat video, kafe tady mám, ale už je 10 hodin. Já jsem tady ještě pouštěla rumbu na vysání, nadala jsem prádlo do pračky, snažila jsem se tady trochu uklidit kuchyň a v noci nám asi vypadl proud, takže jsem tady ještě přenastavovala všude čas. A do toho mi zavolala babička, protože je svátek, že jo, takže babičky nikdy nezapomínají. Zatím. Říkala jsem si, tak mi jenom popřeje a půjdu to dodělat. Takže jsme spolu strávili 20 minut na telefonu. Bylo to jako příjemný, moc fajn, jenom jsem s tím úplně nepočítala a časově mi to tady teďko nevychází, takže mám se stříhaný 3,4 vteřiny a jdu se teda soustředit na ten zbytek. Snažila jsem se tam vybrat ještě nějakou dobrou písničku, ale zatím mi to ukazuje 12 minut materiálu, tak se to pokusím nějak sestříhat a uvidím, jak se to povede a jestli se to holkám bude líbit. Je o několik hodin později. Je to možná i vidět, že jsem o něco zase přešlejší. Našla jsem si tady super 2 pupínky, takže to rovnou vyhlazuju, protože za ten čtvrtek, pátek, sobota, za 3 dny bych ráda teda nějak vypadala na té svatbě. I když jako jasně, že o mě nejde, ale prostě je to nějaká slavnost, takže bych ráda vypadala hezky. A video mám hotový, má dokonce 5 minut a líbilo se mi to, vlastně jsem vybrala nějakou písničku, která není vlastně ani moc známá, připadala mi ale rytmická, připadala mi v takovém dobrém duchu, že zároveň to jako ladilo i na ten pole dance a zároveň i na to večerní posezení, který bylo klidný, takže jsem spokojená. Holky už se k tomu taky vyjadřovaly, že moc děkuju, že je to hezký, tak jsem ráda, že i těch pár vteřin, co jsem vždycky vzala telefon do ruky a udělala nějaký záběr, tak se to vyplatilo. A já se s váma asi uvidím za pár vteřin, těsně u příprav na svatbu. Dobré ráno. Je přesně 7:05 a jsem strašně vděčná, že máme dítě, který máme, protože jsem si nenařídila budíka, takže opravdu před 5 minutama jsme vstávali, přesně tak, jak jsme potřebovali. A kdybychom měli nějakýho spáče, co se budí třeba až kolem 9, tak vím, že bychom prostě zaspali a že už bychom nic nestíhali. I teďko to máme takový na hraně. Jdeme se nasnídat, jdeme si dát určitě kafe. Já si to asi vezmu rovnou k nějakému vytváření účesu, zavřu se do koupelny a zkusím si něco vytvořit na hlavě. A můj plán je takový, že se nalíčím až v autě. Jedeme právě ještě k mým rodičům, tam odevzdáme hugíska se všema věcma, musíme přendat autosedačku z auta do auta, ale myslím si, že tam bude prostě nějaký prostoj, buď právě u rodičů,
A nebo potom v autě, kdy bude třeba klidnější cesta a kdy si budu moct aspoň udělat něco s obličejem. Určitě neplánuju make-up, protože i když tam je teďko trošku zataženo, tak má být 36 stupňů a obřad je venku. Takže počítám s tím, že se prostě budeme všichni potit a na ten make-up prostě myslím si, že si nechci přidělávat starosti tím, že si ještě budu opravovat make-up, takže to vidím na nějaký pudr, vidím to na nějakou tvářenku. Asi vynechám i oční linky, protože minule jsem si všimla, že se mi docela obtiskávaly, takže asi jenom řasenku a rtěnku bych ráda vyzkoušela. Tak uvidím, jak to budu v ten okamžik cítit, co se budu líčit a uvidíme, jestli podmínky dovolej, abych měla třeba hezký make-up a nebo abych třeba neměla tu rtěnku na křivo. Tak jo, jdem zbalit poslední věci a jedem na svatbu. Dobré ráno, vítám vás s diametrálním rozdílem oproti společenským šatům. Dneska je středa, takže už máme pár dní po svatbě, ale já jsem si tam dala 3 ledové drinky, takže od té doby mě bolí v krku. Takže jsem se snažila odpočívat a trošku jsem se snažila i zamyslet nad tím, co si z té svatby vlastně beru. Takže jsem nechala takhle pár dní oddych a zároveň teda je to jediná příležitost, kdy Hugo není doma, tak proto nahrávám teď. A chtěla jsem vám vlastně zpětně takhle o té svatbě povyprávět. Netroufla jsem si vůbec vytahovat mobil, abych ještě tam uváděla nějaký vlog. Takže opravdu to, co uvidíte, jsou většinou pár vteřinový záběry, kdy jsem se snažila nenápadně, abych nikoho jako nenaštvala, aby to nikomu nevadilo, aby mě nikdo neviděl. Jsem se snažila zabrat pár detailů, hlavně abych nějakým způsobem jako nevyrušovala. Začalo to teda každopádně tak, že jsme v sobotu ráno vstali a já jsem si vlastně dělala účes sama doma. Den předtím jsem to zkoušela jenom tak jako na nečisto a dávala jsem si je přes noc uschnout do takový ty velký natáčky. Ráno nevím, proč jsem si říkala, že bude jednodušší určitě jiný účes z YouTubeového videa. Je pravda, že časově zabral menší dobu, byl vlastně vytvořený jakoby z míň pramenů, takže teoreticky to mělo být jakoby rychlejší, ale zpětně, když se na to dívám, tak se mi víc líbil ten účes, který jsem si zkoušela den předtím, než který jsem měla na tu svatbu. Ale zase musím říct, že opravdu držel celý den, protože jsem to měla hlavně zapinetkovaný, takže žádná gumička prostě nikde nepovolila, nemělo tam vlastně co prasknout nebo co jak se uvolnit, takže ty pinetky to opravdu zvládly celý den. A šlo mi hlavně o to udělat si ten účes doma, protože jsem neměla v autě, jak si to zkontrolovat ze zadu. Takže to jsem tady pobíhala mezi koupelnou a chodbou ještě s malým zrcátkem a snažila jsem se hlavně to jako vzadu nějakým způsobem dodělat a líčila jsem se až v autě po cestě, protože jsme vlastně jeli až k Benešovu, tak nám to zabralo nějakou 1,5 hodiny a dorazili jsme tam snad nějak kolem 9:30, myslím, možná 10, kdy to bylo úplně akorát na nějaké ubytování, na to se v klidu oblíknout. Všechny věci jsme si právě brali s sebou na ramínkách, aby jsme si to nezmuchlali v tom autě. Přezuli jsme si boty, já jsem si nandala podpatky, Míra si zavazoval kravatu, takže opravdu jsme to dolaďovali až na poslední chvíli na té svatbě. Co je takový jediný bod, který se mi vlastně nelíbil na té svatbě a nemá s tím nikdo nic společného, tak je počasí, protože bylo 36 stupňů ve stínu. A měla jsem právě strach, jaký to bude v to poledne, až bude vyloženě ten obřad, protože byl uprostřed nádvoří, kam pražilo sluníčko. Super ale bylo, že vlastně byli na to počasí fakt vybavený, byli připravený a dostali jsme hned po příjezdu vějíře. A zároveň jsem se za ten vějíř mohla trochu schovat, když opravdu jsem jako vzlikala, tak to bylo hrozně fajn. Brečela jsem asi tak 7krát za tu dobu, co jsme tam vlastně stáli. A už jenom když začala hrát hudba, tak už jsem si utírala slzy. A o to víc potom, když jsem viděla ženicha, když spatřil nevěstu, takže začal brečet, tak to bylo taky moc krásný. No a skvělá věc bylo i to, že po obřadu jsme se přesunuli na jídlo, na společný oběd a ten byl v klimatizované místnosti. Bylo tam nádherně, bylo tam příjemně. Přiznám se, že tam jsme strávili asi nejdelší dobu. Řekla bych, že od toho poledne třeba do 4, než jsme vylezli ven. Ale ono nám vlastně vevnitř nic nechybělo. Dostávali jsme tam právě výborný předkrm, skvělou polívku, měli jsme hlavní chod. Servírky byly skvělý, to bych chtěla podotknout. Úplně skvělý servis, skvělý služby, hrozně milý slečny, milý dámy. Vždycky, když někdo něco potřeboval, tak
oni vlastně přišli ještě dřív, než jste zjistili, že vám jako za chvilku dojde pití, fakt to bylo výborný. A ještě byly džbány na každém stole, což bych chtěla jako vypíchnout, že jsme navštívili už pár svateb a nebylo takhle o nás postaráno. Fakt tohle bylo takový skvělý, že nejenom, že donášeli pití jako jednotlivcům, ale jakmile jste měli žízeň, tak prostě ten džbán byl vždycky na tom stole připravený, to bylo fakt super. No a abychom se posunuli trochu dál, tak my jsme vlastně měli spoustu zákusků z toho sweetbaru. Měla jsem tam spoustu i svých kolegů, takže jsme se různě podělili, aby jsme každý nemuseli jíst jakoby celý dortík, takže jsme si to tam tak jako šérovali. A bylo to hrozně fajn, já jsem je vlastně viděla po 3, některý po 4, po 5 letech, protože už třeba na letišti nejsou. Takže to bylo takový hezký tam jako zavzpomínat a vidět ty lidi, jak se teďko mají, jak se jim teďko daří. A bylo to celý takový hrozně jako nostalgický den, fakt to bylo super. Já jsem teda za to odpoledne stihla 2 kafe. V 6:30 jsem přemýšlela nad 3, ale říkala jsem si, že by bylo asi moudřejší se jako navečeřet. A měli tam právě připravený i teplej bufet s různýma řízečkama, s bramborama. Byla tam velikánská, obrovská pečená kýta. Byly tam kuřecí plátky ogrilovaný, byly tam různý saláty, hlavně třeba i takový ty jako klobásky, papriky, kozí rohy, sýry, fakt to bylo jako od každého trochu, ale úplně skvělé věci. Během odpoledne jsme se ještě střídali u fotokoutku a u různých jako společenských her. Jsme vlastně házeli takový sáčky, zatěžkaný takový malý pytlíčky do díry a měli jsme vlastně každý 4 s Mírou a mně se jednou povedlo tam hodit všechny 4. To opravdu chtělo hrozný jako soustředění a hrozný grif, protože buď se vám třeba sklouzli na stranu nebo dolů, nebo jste to vůbec třeba nedohodili, tak jsem na sebe byla pyšná, že tohleto jsem vyhrála. Od té doby se mi to samozřejmě už nikdy nepovedlo, ale byla to strašná sranda. No a začal hrát DJ postupně. Měli úplně skvělé písničky, fakt rytmický, který každý zná, byl tam mix prostě od ABBY přes český zpěváky, ale i takový ty písničky, co hrajou prostě na party, ale vždycky to bylo něco, co jako všichni znají, takže musím se přiznat, jako tančila jsem tam dost. S Mírou jsme si poprvé v životě po 7 letech zatančili ploužáka. Takže ten byl rád, že už to má z krku, že už jako, jestli tohle mi stačí, říkám, jo, dobrý, v pohodě, stačí. A zbytek jsem tam protančila buď právě spolu s kolegama, s kolegyněma, a nebo sama. Já jsem tam prostě byla s cizíma lidma a bylo mi to úplně jedno, protože byly fakt super písničky, byla tam skvělá nálada, skvělá atmosféra. A všichni vlastně ty lidi, kteří přišli na tuhle svatbu, tak byli jako fajn. Tam, já nevím o nikom, o kom bych si řekla, že ten je divnej, nebo to je takový blbec, prostě ne, všichni byli hrozně milí, hrozně přátelský, společenský, všichni byli nakloněni tomu, že se jako s váma seznámí, prostě byli fakt všichni úžasní. Shodou okolností jsem tam potkala spolužáka mojí ségry, vůbec jsem nechápala prostě, jak se tam najednou zjevil, ptala jsem se ho právě, jestli zná jako ženicha nebo nevěstu, takže to bylo hrozně vtipný, jak je ten svět malej. No a my jsme takhle pokračovali vlastně až do půlnoci. Někteří to protáhli až do 3:30 do rána. To prej byl okamžik, kdy jako DJ vypnul veškerou hudbu a šlo se spát, takže já jsem ráda, že ty 4 hodiny navíc jsem si jako přispala, protože ráno jsme vstávali už někdy kolem 7 a ještě než otevřeli na snídaních, tak jsme se šli projít po celý té stodole, po celém tom statku. Bylo tam vlastně spousta koní, byly tam rybníky, bazén, krásný výhled. Bylo to takový jako kouzelný, jak se to teprve všechno jako probouzelo celý ten svět. Byli jsme tam nějak kolem 7:30 ráno a tam bylo jenom to ticho a ty koně prostě. Fakt jako hezký zážitek i takhle z toho rána. A tam odsud z té malé ranní procházky jsme se přesunuli rovnou na snídani. Ta byla teda taky skvělá. Měli jsme tam párky, měli jsme tam vajíčka, různý šunky, sýry, fakt tam byl obložený celý bufet. Zbyly dortíčky, svatební malý dortíčky z předchozího dne, takže ty jsme si dali oba dva s Mírou. No a potom, co jsme si narvali pupky, jsem si dala druhý kafe, ještě jsme seděli chvilku v lehátku venku, to bylo hrozně pohodlný teda. A začali jsme trošku jenom pomáhat s úklidem, protože jsme věděli, že ten den se vlastně musí všechno dát zpátky do pořádku, že vlastně všechny dekorace, co jsme viděli kolem sebe, tak byly nevěsty a ženicha. Takže i když jsme neměli jakoby tolik času, tolik prostoru na to jim tam pomoct, tak jsme si říkali, že prostě to, co uvidíme, to uklidíme. A kolem 11. dopoledne jsme spolu s výslužkou a spolu s kytičkama pomalu vyrazili. A na cestu nám začalo pršet. Tak mi to přišlo takový paradoxní, že jako den předtím jsme se smažili na sluníčku a ten den, kdyby to bylo prostě o den později, tak prostě jim celý proprší. Tak vlastně nevím, co by bylo lepší,
A asi jako to sluníčko jsme nakonec zvládli, ale roztečený make-upy po dešti a bláto na zemi asi nikdo nechce. No a my jsme si jeli rovnou vyzvednout hodíska, potkali jsme se vlastně u tety na takovém společném bodě. Rodiče ho tam přivezli ráno se ségrou, takže jsme si ještě chvilku poseděli u tety na kafi a jeli jsme zase domů, protože Míra potřeboval do práce. Doufám, že vám nevadila takováhle vyprávěná forma, ale mně to připadalo takhle zpětně lepší, než se tam právě hlásit a kazit nějak tu náladu. Vlastně jsem si potom ani na mobil nespomněla. Po té večeři někdy kolem té 6., možná 7. jsem mobil nechala v kabelce a spíš jsem se koukala na čas, než že by mě napadlo něco natáčet. Tak doufám, že vám nevadila takováhle povídací zdlouhavá forma. Já se na vás budu těšit i u příštího videa. Doufám, že jste si všimli a je ten zvuk o něco kvalitnější, aspoň s tím potlačením hluku. Ale koupila jsem si konečně ten mikrofon, takže doufám, že další vlogy budou zajímavější, pestřejší, trošku propracovanější. A doufám, že se u těch příštích videí spolu uvidíme. Do té doby se mějte hezky. Ahoj.